Tak a rekola vežďáru už jsou realitou, takhle to vypadá třeba teďka na nádraží večer na státní svátek. Máme tady 5-6 normálních rekol a nejenom to, je tady ještě jedno elektrokolo, na to se podívám zvlášť blízka, já už jsem na něm dneska jel a je to jako dobrý, jezdíte se na tom fakt dobře. Má to teda košík, má to tady dokonce držák na mobil, což je jako zajímavá věc. Display, který teda ukazuje rychlost, baterku, která je docela jako kapacitní, že to vydrží fakt dlouho a i teda podle všeho, protože to tam píše 600 něco 70 Wh, takže poměrně jako výkonná baterka a opravdu to jede i do kopce na 25 km/h i bez nějakého výraznějšího šlapání. Úplně bez problému. Tady cena tady toho je teďka v tuto chvíli úplně lidová proti tomu, kolik stojí půjčování třeba elektrokoloběžek nebo jiné věci v Brně nebo někde korunu 50 za minutu bez nějakého dalšího poplatku, což je vynikající, protože za 10 minut jste z jednoho konce žďáru na druhým. Hlavní nevýhoda je, že tady těch kol je jenom 10 po celém městě, takže šance, že zrovna nějaký elektrokolo najdete, když ho zrovna chcete, tak není příliš vysoká. Nicméně ty obyčejný kola fungují dobře, mají teda jenom 3-stupňovou přehazovačku planetovou Nexus 3, ale ono to celkem dobře stačí a co je zajímavý tady je, že tu má i solární panel schovaný v košíku, aby když tam není zrovna batoh nebo něco, tak aby si to prostě mohlo dobíjet svoji vlastní malou baterku, kterou to používá zřejmě na GPSku a SIM kartu a elektronický zámek a všechny tyhle ty věci.